V muzeu města Ústí nad Labem začala nová výstava. Tentokrát nese název Malba jako uskutečňování bytí a prezentuje tvorbu Václava Daneše, jehož malířské dílo je s městem spjaté již od 60. let minulého století. Umělec, kterého v období normalizace potkal 20-letý zákaz vystavování, byl na začátku 90. let přijat na katedru výtvarné výchovy Pedagogické fakulty Ústecké univerzity a jsou to právě jeho bývalí studenti, kteří se rozhodli výstavu připravit. O Václavu Danešovi a jeho díle plánují vydat také odbornou publikaci. Světlo světa by měla spatřit v řádu měsíců. Co se týče Václava díla nebo díla Václava Daneše, to je příběh na velmi dlouho. Jenom v krátkosti, on přichází, no, přišel do Ústí někdy v roce 1964. A stal se zaměstnancem tady v kulturním domě a asi dva roky na to vstoupil do skupiny Objekt, což byla skupina složená z několika výtvarníků, sochařů, teda malířů, sochařů, grafiků. A v rámci té skupiny začal působit. V roce 67 měl velkou výstavu v divadle hudby. Ta část té výstavy, část těch věcí je právě v tom, té druhé místnosti, kdy vlastně ta výstava byla nesmírně zajímavě přijatá. Ukázalo se, že Václav Daneš je vlastně velice progresivní, velice nadaný malíř a zásadně se etabloval vlastně v rámci nejenom té lokální scény, ale ten objekt vlastně měl ambici do jisté míry jakoby prorazit nebo respektive fungovat v rámci tehdejšího Československa. Všechny tyhle ty vlastně ambice přerušila invaze armád Varšavské smlouvy a v zásadě se dá říct, že to byl i konec objektu. A konkrétně Václav Daneš, ale stejně jako spousta jiných, oni vlastně spolupracovali nebo se stýkali se Semilem Julišem a s dalšími lidmi. A vlastně do jisté míry ta činnost byla přerušená. Václav Daneš vlastně měl 20-letý zákaz vystavování, nemohl vystavovat, nemohl vlastně pracovat v intenci tak, jak pracoval. Stal se zaměstnancem Severografie, kde teda byl grafikem, kde upravoval knihy, takže část té tvorby se týká také typografie. Přestože Václav Daneš žil osamělým a velmi introvertním způsobem, z umělecké řady po celý život vyčníval. Snažil se na sobě neustále pracovat, vzdělávat se a rozvíjet svůj styl. Přesto se ovšem na něj tak trochu zapomnělo. Výstava v muzeu města Ústí nad Labem, kterou můžete zhlédnout až do 1. dubna letošního roku, by to ovšem měla napravit.